Takže na šestém místě v této kategorii se umístil s číslem 168 Adrian Zvařík. Je to slovenský borec, takže se omlouvám, asi to bude Adrian Zvařík. Páté místo, číslo 170, David Hmelár.
páté místo, the fourth place, Filip Niegoski, Poland. A vzadu už nám zůstali stát pouze medailisté, takže pojďme rozdělovat medaile. Třetí místo, bronz, Dalibor Pudiv, Česká republika. Obsadil a stříbrnou medaili si z Ostravy odveze Tibor Helmeči, Slovensko. Také zlato poputuje na Slovensko a odveze si ho Dominik Antoš.